46, opět vůz trošičku odlišné kategorie, jedná se o vůz patřící do třídy 9, tedy vozu méně upravený s objemem motoru do 1600 kubických centimetrů. Není úplně optimální, tak se byli o první desítku v kategorii vozů s pohonem přední nápravy i z vozy, můžeme říct, od prvního do posledního šroubku závodními, takže přejeme hodně štěstí na trati Vyškovské rally. Thank you.
23. absolutně a první ve třídě 9 skončili Josef Vojáček a Karel Voltner. Pánové, vítejte v cíli, takže poměrně přesvědčivé prvenství ze strany této soutěžní posádky. Ještě fotečka. Vydrž. No, poslouchám.